Zuřili v ulicích, ale tam v Praze radlicích, na boku prince, prince Miroslava byl zase nejdad jako král, palánoční hudba, jeho mama, velká pardubická, jim byla malá, že to byl nejdad, nejdad dráva, sedm zem těhotný, a to se stalo! Zeli z radlic, krčeli ramenama, pak pochle ten korek, uspali to té mama, osm žen těhotní, u prince Miroslava a osm konický, a která je ta Praha, a Praha Žižkov zaostává, a Praha Žižkov zaostává, a Praha Žižkov zaostává. Zuřili, zuřili v ulicí, ale tam v Praze radlicí, na dvorku prince, prince Miroslava byl zase nejdan, nejdan jako král. A Praha Žižkov je tu s náma, a Praha Žižkov je tu s náma, a Praha Žižkov je tu s náma. Takže u nás na dvorku, já se omlouvám, tady Mildisku, já jsem zpíval sedm, že jsem si uvědomil, jestli osm není moc. Prosím, víš, přeci jenom, abych nebyl, abych to nebyl. Já bych byl osmý, takže to je. Tady se Mildis vyřádil na mě, tak jako máme si leta rádi, ale není možný. To mi dělá na skvál. Nepíšící autor. Největší. Můžete jako mazurku nebo něco tak. Další devět listů a nic toho o marně polepšený komunistů. Papíry
pořád mám před očima, to mi teda věřte, že to ve mně přijímá. Nevím žádnou knihu, je vážně těžká cena. Napsat konec na úvod, to by byla polovina. Miliony stránek už jsem totiž nenapsal. Nenapíšu o svých, kdo před ním má obstát, a kdo neobstát.